parket na parket po celý den s největšími party hity až do noci na Rádiu Kiss. Rádio Kiss uvádí Bass Machine. Old School Music by DJ Bassliner. Eurodance. Italo Dance. Hands up. Trance. Nebo rave. To je Bass Machine. Vysáci, já jsem ještě plnej domů, vraťme svět na parket party. Wow. Tak já jsem tady s váma, těch apek, co mi tady přišlo, je kopice. Já děkuju všem, který jste vzhůru, který streamujete, který si to ukládáte. Je to mazec, mám z toho velkou radost. Já jsem teda mimochodem, teď nechci dělat reklamu, ale já mám doma sledování, nějakou službu, tady neřeknu to TV zatím, aby nedělal reklamu, ale už je skoro půl druhý ráno, takže to asi jedno. Ale já jsem zjistil, že naše rádiovky se tam dá poslouchat až týden zpětně, takže si to můžete takhle hezky poslechnout i vy, co třeba máte nějaký tyhle ty službičky. A můžete si to hodit už třeba teď od rána celý, ale já chci poděkovat všem, sleduju to celý den na Facebooku, že Vraťme svět na parket streamujete, Skudy, Romanka Příhodová, Michal Makovců, Oliver Šimek, všichni to nahráváte, takže já si to samozřejmě taky potom stáhnu, až tady skončím někdy po druhé hodině. Musím zase ráno do práce, takže tady s váma nebudu nějak dlouho, do dvou, do půl třetí, do rána, ale myslím si, že to fakt stálo za to a že si to určitě dáme. A já slibuju, že Stay Bass Machine, dneska teda 95, Stay Bass Machine 8.1.2022 pořádně rozjedeme. Takže teď další skvělá music ode mě od DJ Bassliquera, já to tam jdu napálit, pazmeni!
Machine s DJem Baselickerem na Rádiu Kiss. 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 Na Rádiu Kiss.
sobotu v horečce sobotní noci Bassmash Old School Music exkluzivním setu DJ Bassmaker. DJ Bassmaker. Oh.
DJ Basic in the mix. Kiss. Tak jsme to tady rozjeli s Michaelem Kavalčíkem. Trends Party Live za náma. A já budu pokračovat. DJ Basicer in the house. Opět, protože pokračujeme Bass Machinem. Dneska teda budu datovat 95. vydání. Pojedeme si trošku komerčnějš i rádiovějš za moment, aby se si to trošku užili. Ale Vraťme svět na parket pokračuje i takhle po jedné hodině raní. Michael už to tady balí, já tu ještě s váma zůstanu minimálně do té druhé, do půl třetí. Takže uvidíme, hlavně ať to jede na plný gule a startuje Bass Machine. Ano, po Trends Party Live zase trošku změníme styl a já už vám tam fláknu Rimini Project, Wake Up, Lada Didada, extended verzi. Dáme si třeba i Benito Martinez, Let's Celebrate, věc, kterou produkoval samotný ATV a další žahavice mám tady připravený, chuťovky, který jsme strašně dlouho nehráli, takže pojďme na to, pojďme na plný gule, hej ho, parzmení, let's go everybody, yeah, vraťme svět na parket, pokračuje dál a Bass Machinem to ukončíme, jinak 95. vydání, takže v sobotu bude 96. a jubilejní stovka bude 8. ledna 2022, takže to všechno na start, ale pojďme si hrát, kdo nepaří s náma, vaří proti nám, jedem, hej ho!
Kiss na parket, další střelený mix, megamix pro vás ode mě od DJ Basicra, tak jsme si to doufám vychutnali a je to stalo za to a takhle, nám ten čas strašně letí, já už tam fláknu další neskutečný vál, který produkoval Kosmonova, Vintage Beat Sometimes od Kosmonovy, napsal mi tady Tadeáš, takhle tyjo, ve 3:45 ráno, hele, Basicra, ty seš nesmrtelný, tak doufám, že tady ještě chvilku vydržíš, hele, vydržím, jedeme, aha, vraťme svět na parket. Sometimes jistě se blížíme do dalších končin, čeká nás fanfára, italská mafiánská muzika, teď je vlastně před náma SMS a rap a more bijou bijou la discoteca is calling you. Za moment more around the world a taky si dáme v rámci 95. Bass Machineu v rámci Vraťme svět na parket i Wickfield a much more album edit. Já mám rád album edity a tohle je prostě střela, která mě vybrala v roce 1999 a 2000, kdy se to hrávalo, kdy to bylo prostě těžkotonážně rozjetý, napálený a bavilo nás to úplně všechny, kysáci. Takže tohle všechno do vás napere DJ Basicra, když jsme u těch italských věcí, takže taková trojka veselá. SMS more Wickfield před 2:00 raní na plný koule. Hey ho! My soul, my heart are still in the dark. I'm here, so lost. I don't wanna be a ghost. Pandems, vampires, sandwiches in the fire. The discotheque is calling you. Hey,
to be shoot that discotheque is calling you. Sobotní noci Bass Mashy Old School Music exkluzivním setu DJ Basslickra. Don't
Vraťme svět na parket. Kiss. Radio Kiss. Natáhnu, ještě si chvilku zahrajeme, ale nebojte, já už jsem si tady trošku i pohrál s playlistem. Rádia Kiss, aby nám to šlapalo, aby to svištělo, protože v noci budeme hrát stanečnější. Vraťme svět na parkej, bude tady třeba DJ Setwork, Someday jsem si sem dal na cestu dobrou. Aqua, máme tam i Captain Jack, dáme si třeba i nějakou výbornou vychytávku od Shona Bakera. Takže určitě nepřijdete zkrátka, pařmení, ale ještě jedeme chvilku, ještě s váma chvilku tady pojede DJ Bassticker. A když jsme u toho, tak já vám určitě zahraju moji klasickou oblíbenou DJ Setwork Where I Belong. To už teď chystám,
a Gabry Ponteho musíme dát prostě. Gabry Ponte, to je pro mě modla neskutečná, já ho miluju. A dneska od Gabryho určitě hit Jordi. Takže to je chystaná další věc, kterou vám tady namlátím a trošku jsem opomíjel teď 90. leta. Takže si jdeme dát určitě seš Megamix a když jsme u toho, tak zahraju ještě Everybody Needs Everybody Needs Somebody. To jsem chtěl původně zahrát, ale dáme si od Masterboy Gary Don, takže další nářez, který vás potěší a když jsme u 90. tak ještě I trusí, to nem trsí, Give Me The Light, další těžkotonážní chuťovka od DJ Bass Slickera, Bass Machine, který se bude končit, který pojede, no to je čeština, prostě budeme končit, vrťme svět na parket, ale nebojte, muzika další pojede v našem éteru a věřím, že vás to bude bavit, pařmení, takže pojďme užívat další skvělý rytmy, já se budu pomaličku loučit, ale ještě vám řeknu nazdar, jo? Jordi con una corda d'oro. È un privilegio raro, raro. Rubò sei cervi nel parco del re vendendoli per denaro. Denaro.
Impiccheranno Jordi con una corda d'oro. È un privilegio raro, raro. Rubò sei cervi nel parco del re, vendendoli per denaro, denaro. Impiccheranno Jordi con una corda d'oro. È un privilegio raro. Rubò sei cervi nel parco del re, vendendoli per denaro. Così lo impiccheranno con una corda d'oro. È un privilegio raro. Rubò sei cervi. Sobotní noci Bassmash. Bassmash. Old School Music. Exkluzivním setu DJ Basslickera. Mesdames, messieurs, le disc jockey Zach est de retour.
music. Get it on, get it on, gotta get it on. Get it on, can you feel the music? Sobotní noci Bass Mash Old School Music exkluzivním setu DJ Basslickera. The Dreadator, aka the I to the C to the E, come again to demolish the dance floor styling. We'll be here the night, looking for the light. Everybody here tonight, follow the light. We'll be here the night, looking for the light. Everybody take a little time, but I
to the sea, just wine. We are people. Your daughter, start an arsonist and big up the righteous, conscious, live it for my conscious brother. Dum-dee-dum-dee-dee-dum-dum. Check out the rhyme and bump on the drum. Knock on the boat, everybody wants some rum. Come in at the light, sensation can't done. Oh Lord, have mercy, mercy, mercy. Give thanks and praise to the Almighty. Give me the money, make me do something fine. Send food to Africa, baby, my own kind. No politician, but if them resign, me still live on a mission from 1989. Call me off the light, call me take a little time. Call me off the light, of the light. We are people in the night. Protože vy mi tady pijete ody, že děkujete za to, že jsem teď rozjel trošku Itálie, tak já to ještě domlátím italskou muzikou a dáme si od Preciosa Marvin Bonjour a ještě nějakou tu Itálii nakonec. Takže bonjour, bonsoir, mademoiselle, kdo nepaří s náma, paří proti nám. Vraťme svět na parket na Bass Machine 95, jsme na konci. V sobotu 96. Bass Machine, na to se budeme těšit. Já děkuju všem ze srdce, který jste ladili dnešní Vraťme svět na parket až takhle do 14:15 do rána, hele, 14:15 ráno. A vlastně pojedem do 14:30 minimálně, takže já jsem to tady zase trošku rozjel od 9:00 Kisparáda retro, pak Kisparáda. Pak jsme s Michaelem Kavalčíkem měli Trans Party Live a teď vlastně dovršujeme i Bass Machinem, protože Bass Machine byla tradice u Vraťme svět na parket. Já jsem říkal, že nesmíme skončit s tou tradicí, takže to taky tak doboucháme Bass Machinem. Takže díky za to, že jste ladili speciální 95. díl Bass Machineu, 90 minutovka, možná ještě trošku to natáhnu a miluju vás, pařmeni, kdo nepaří s náma, paří proti nám! On the floor, I want some more. It's on the ground, it's all around. It's in the air, it's everywhere. It's in my mind, and right on time. It's on the floor.
We'll be right back.
Sobotní noci Bass Machine. Old School Music. Exkluzivním setu DJ Basslickra.